měřit miliampér. A vy možná to musíte nadřít. Jo, akorát, že jak si říká, ty máš tady klapky, ne? Hospoda. Klapky máš tady? Ty páni motor je tady, v straně. Protože jinak to bylo strašně to houpalo. Tak jsem neradil, když jsem říkal, že jsem hodně věděl. A já taky jsem tak lítával, jako jsem zkučoval doma na kříže. A prostě jako v kodě. Nemáme lano. Jak to zabrali nám hodně. To je ten větr. Já jsem lezval, víš. Ale prostě pravidla, co si budeme povídat, jsou o toho, aby se dodržovali. Jinak by se prostě i ti lidi na letišti, na silnicích pozabíjeli všetci, kdyby nejezdili podle pravidla. Tak to přesně tak. To je to svazující, ale bohužel. Все, не так.